Vykouřila bys mi ho? Vykouřit? No, to radši asi ne. Třeba rukou bys mi to neudělala? Jak jako rukou? No, myslím si, že je to třeba, já nevím, lahv od kečupu. A ty se snažíš ten zbytek dostat ven? Kečup? No. No. OK. Heinz, nezapomenutelné momenty. Ježíš od roku 1869.